Dneský čtvrtek u podcastu Automoto je tady má Eliáše. Dneska tady máme horké zboží, když to tak řeknu. Uh, určitě se k tomu dostaneme i, i, ty, co nesledovali uplynulou Valašskou rally. A tím hostem je Dominik Stříteský. Ahoj. Ahoj. Dominik je náš uh, nedávna ještě uh, úspěšný motokárový závodník, uh, prakticky od mala, když to tak řeknu, od jak živá. A vlastně před, jak je to dlouho, zpátky, dva, tři roky, uh, si přesedl uh, do rally do nejdřív Opel Adam Cup, potom Peugeot 208, že mm -hmm, R2. Mm -hmm. A máš za sebou debut, debit uh, ve, ve Škodě Fáby R5. Přesně tak, přesně tak. Je to chvíle, ale tak už jsme v té nejvyšší kategorii. Fofr. Přesně tak. Fofr, fofr. Uh, Dominiku, já tě registruji, protože pro mě motokáry bylo něco takového jako dřív uh, neuchopitelného, nebo jak bych to řekl. Až spolu s tím nějakou mojí prací uh, jsem si tenhle ten sport hrozně zamiloval. A někdy od nějakého roku 2013, když jsem prostě všem těm uh, od dětí až po dospělé vystavoval ty licence tak a pamatuju si různě ty jména a obliče, tak to je taková doba, od kdy já tě jako uh, registru a vnímám. Mm -hmm. Ale ta tvoje cesta určitě nezačala v roce 2013, víš. Jak, jak to bylo s tím motorsportem u tebe? Určitě začalo to dřív. Myslím si, že 2 jsem seděl poprvé v motokáře. Bylo to na letišti, takové to zkusení si, co, vlastně jak a kde, protože jsem byl malý v úvozovkách, dnešní děti už začínají mnohem dřív. Kolik lidí bylo, když se začínal? Necelých 8, 7, mm -hmm. 8, něco takového. A tak jsem si jenom k tomu, že čuchl, co to bude, potom první v Lipníku nad Bečovou půjčovna, tak jsme to jeli zkusili tam, všechno super. No a hnedka už ten další rok jsem měl vlastně první závody, byl to Molavský, Moravský pohár, pro mě něco velkého, teď v úvozovkách je to skoro nic ale pro to dítě to bylo úplně něco neskutečného, velký svět, velké káry, závody a tam jsme do toho naskočili. A dojem z toho? Hned jsi to potřeboval jako mít i takhle malý věděl, že tě to bude bavit? Ty já si myslím, že určitě to už bylo podle té televize Food Formula 1 Rally a tohle všechno, ty kanály u nás fungovaly pořád. Ale pamatuju si dodnes ten první den, jak jsem tam přijel, úplně jsem z toho byl vyuchaný, protože poprvé jsem měl káze to, že on nejsilnější káru, úplně vyúchanej, teď co, jak, kde ale šel bych do toho znova. My jsme se tady o tom bavili na začátku, než jsme, než jsme začali natáčet a mě vždycky zajímá takový ten příběh, že jo, k tomu, k tomu k těm začátkům, že jo, jak to vůbec jako vzniklo celý a potom, co jsem slyšel i stavu k tátovi, tak musím to tady odevřít, aby to slyšeli asi všichni, i co nemají to zázemí, řeknu, že třeba znajít tvýho tátu nebo, mm -hmm. nebo prostě tebe z těch kár, jak to, jak to vzniklo? tak on určitě táta, ten se věnoval motorsportu ještě předtím, já jsem tady vůbec byl. Pracoval právě ve Škodě v motorsportu, vyvíjeli tam s ním závodní auta, takže tam dlouho pracoval. Později potom jezdil i s Mičánkem po závodech, když to byly okruhy, Porsche Cup a tohle. Takže taťka působil v tom motorsportu už dlouhou dobu přede mnou. Myslím si říkal nějakých 20-25 let, že se tam začal pohybovat. No, a potom, vlastně, když jsem přišel já, tak se z toho motorsportu stáhl, nebo já s bráchou, tak se z toho motorsportu stáhl, protože děti jedno s druhým, ale nebylo to zase na tak dlouhou dobu, když už jsem v sedmi seděl zase zpátky v káře. <laughs> <laughs> Takže to jsme do toho naskočili znova a pokračujeme dál. Hmm. Takže to bylo taková jako typická uh, genetický přenos informace, že, že prostě to tam, to tam bylo a tatínek uh, chtěl, a teď je asi hrozně rád, že že kluk chce taky víc, že jo? To asi... Já má. si myslím určitě, že to je každý sen tatínka takový ten dětský splněný, když mu se to v nepodařilo, nebo nemuselo se to podařit, ale když vidí kluka na takové úrovni, musí to být určitě fakt krásný pocit. Ale bohužel jenom já, nebo bohužel jenom já jsem se toho chytil, brácha ten, ten je úplně něco jiného od sebe v tomhle odlišní, mm -hmm. můj naopak v autě i občas blbě, že potřeby nedržel takhle, <laughs> takže přesné opaky. Ale nicméně, hnedka já na poprvé, skočili jsme do toho. A i Brácha jezdil s námi káry. Zkoušel to, ale bohužel, on se v tom nechytil. Hmm. Uh, když si říkal, že začínal v osmi letech mně to jako nepřijde úplně nějak jako pozdě, já jsem takový, na to mám trošku jako jiný pohled, ale samozřejmě dneska ty děcka kolikrát jako v tom sedějí ve čtyřech, v pěti a, já nevím co. Kde myslíš, dokážeš říct, protože s těma dětma taky furt pracuješ, mm -hmm. co je takový ten jako optimální jako věk, kdy se tomu začí věnovat? Tak já když jsem začínal, jsem si říkal, jak začínám brzo, jak jsem malý, ještě na všechno a to. Ale naopak, když se podíváme dneska právě zpátky, jak začínají ty děti kolem těch 4-5 let, tak je to něco neskutečného, když to dítě vedle té káry s otvarem má na hlavě tu velkou přilbu, která ho vyvádí z míry, když jde k té káře, má do ní nasednout nebo vysednout, je to něco neskutečného. Ale myslím si, že ty čtyři roky to už je takové přehnané, i těch pět, dejme tomu, myslím si, že když to dítě začne kolem těch šesti, tak je to takový ten ideální věk, kdy už začne i pořádně vnímat, ovládá hlavně tu koordinaci sebe, aby mohlo potom ovládat pořádně tu káru, nebylo no, nebezpečné. Jasně. Takže myslím si, že kolem těch šesti to je ten ideální věk a na to už já jsem na dnešní dobu začal docela pozdě. Jasně, jasně. Uh, když uh, říkáš o 7-8 let, stihnul si mezi tím nějaký třeba jako jiný sport ještě? Něco, něčo, něčemu se věnovat? Určitě, určitě. Já jsem byl aktivní dítě, já jsem zkoušel i předtím jsem jezdil na minibajku, bohužel tam mi furt dvě kola chyběly k tomu. <laughs> Ale hrál jsem i fotbal do toho, protože i skrz fyzičku byla potřeba se hýbat, protože to dítě člověk asi nepošle někde do posilovny cvičit a takhle ale je to náročné, takže člověk si prostě tomu musí věnovat i v tom dětském věku, takže hrával jsem do toho fotbal, abych se udržoval v kondici, obzvlášť před zimu, když se hrálo v hale a nezávodili se káry, tak a člověk nevíde z tempa, takže do toho jsem to prožil tím fotbalem, ale potom právě kolem těch 12, kdy už si člověk musel vybrat, kterému tomu sportu se bude věnovat víc, tak tam to šlo všechno stranou a šlo se za motosportem. Hmm. K tomu, všemu mě ještě napadá, jako potom, když už si v tom seděl a říkáš i tenhle ten věk, tak jako měl jsi to v té hlavě už jako srovnaný, řeknu, že jsi říkal, jo, hele, já prostě chci být ten závodník? Myslíš těch osmi? No ne, potom i klidně třeba v těch 12, že jo? protože to je takovej, mně přijde, že těch 12 až 14, že jo? nejenom, že to je věk, kde se lámou ty malé malý velký mm -hmm. káry, když to tak řeknu, mm -hmm. že jo? ty kategorie, ale zároveň je to takový ten věk, řeknu, jalovej telecí, prostě, kdy se to v tom člověku může zlomit, že jo? já to sám znám z tenisu třeba, jo, protože mm -hmm. prostě ve 14 letech, se mi tam nechce, že jo, a já nevím co, anebo naopak prostě se hecnu a jedu, tak jestli v tu dobu prostě svěděl, že, že jo, anebo pokračujeme jako zábava. Tak ono, když jsem byl úplně malý, tak hrozně, káry, něco neskutečného, budu závodit, Formule 1, velký svět, lidi po mně půjdou jako každé malé dítě. Potom v těch 12 už to bylo takové, že člověk se posouval, už to bylo takové jako náročnější jedno s druhým. Potom právě přišel přestup na ty velké káry do Easy 100, 2013. Neúplně to vyšlo i s tím 2014, tam už to bylo takové napjaté, jak doma, na té trati, nedařilo se mi, tak tam už jsem z toho byl trošku špatný nevěděl jsem moc kudy kam, nedařilo se prostě smůla, ale právě přišli kázeta do toho, 2.15 a z ničeho nic to bylo nakupnutí, adrenalin jako prase, takže tam jsem do toho v úzovkách skočil zpátky a tam jsem dostal takový ten druhý impuls do toho, že jo, tady to půjde. No. ale je to tak, že v těch 13-14 to bylo takové nějaké a myslím si, že to ví, asi každý dotykáry sledoval v té době. No jasně. Uh, jak celou tu dobu, řeknu, tě provázelo předpokládám, asi táta, že jo, se vším. Jo, bylo to tak už od začátku, když jsme poprvé jezdili naším pick-upem za tím vozík, spali jsme ve stanu takhle za začátku, potom se pořídil karavan, takže táta se mnou prošel celou tu motokárovou vlastně kariéru. Potom jsme přestoupili vlastně do spiritu, kde jsem byl trošku pod Peťou Černým, který mě vlastně už pomáhal v tom, co ten táta nebyl schopný mi říct jezdecky, mm -hmm. kde vlastně on mi pomáhal v tom jezdeckém růstu, táta byl pro mě ten mechanik a spíš přes ten technický růst takže ano, v těch motokárách to jsem celou prošel táta. Hmm. A takhle, to, jak jsi, ty jsi, to vlastně už zmínil tím uh, Pěťou, co se ty tý jezdecký stránky týče, protože v okamžiku, kdy jsi jezdil ve Spiritu, tak je to takový furt náš jako nejnašlapanější tým, že jo, nebo něco, uh -huh. jak jste tam prostě uh, s klukama, že jo, Dominik Javůrek, že jo, předpokládám, uh -huh. uh, další tyhle ty kluci rychlí, prostě jaký to bylo, když vlastně jste vždycky vy okupovali tu, uh, ty, ty, přední příčky. Bylo to tak zdomčil, máme s Domčou pořád skvělý vztah. My prostě jsme si sedli jak lidsky, tak i tím, že mezi náma není ta rivalita taková, že jeden by to nepřál druhému nebo takhle. Naopak my dva si to ještě o to víc přejeme a snažíme se spolu společně posouvat ten tým, to se nejvíc prohlubilo až potom v Kázetech, kde jsme vlastně jeli spolu. Jeden zkoušel to druhý tou a posouvali jsme to dál, hmm. ale vůbec nám tam nik s nikým, si myslím, nepanovala úplně jakoby vražednost. Fud jsme byli tým a snažili jsme se společně. Posouvat ten tým a snažit se vždycky obhájit ty první tři místa, a bylo v úzovkách jedno. Jasně, každý jsme chtěli vyhrát, ale nevinnávali jsme se takhle, nedělali jsme na sebe prasárny a tyhle věci, které občas někdo dělá, takže to tam vůbec nebylo. Rozumím. Uh, jak je to třeba, viděl jsi od začátku, že, nebo ne od začátku, ale v ten okamžik, protože ty káry. Není to tak, jako to bylo bývalo dřív, že jo? nevím, 15 let zpátky prostě, kde, kde ty jezdci v, v, těch kárách zůstávali poměrně i dlouho a byla to ta hlavní disciplína, že jo? Pak se postupem času z toho stala hlavně ta disciplína, která otvírá ty dveře a brána do toho velkého motorsportu. V kterém okamžiku si začal jako říkat, že, že, tam je ta, ta relí prostě? Ta rally, tak u mě to přišlo právě až někde ke konci, byl to rok 2017, dva takhle, kdy už v těch kárách to bylo nějak zaběhle, jeli jsme úspěchy jedno s druhým, 2017 to měla být nejlepší sezóna a paradoxně se to vůbec nepodařilo, špatně to dopadlo všechno, tak to už byl takový ten impuls, že... Přece no, už se mi do toho nechtěl do těch kár, už mě to tolik ani nenaplňovalo, že mm -hmm. už jsem se přestal rozvíjet, zůstal jsem právě na tom jednom mrtvém bodě. Přece no, už to byl třetí rok, furt ve stejné třídě, člověk a furt u nás. Mm -hmm. Jasně nakoukl jsem do světa na DKMK, do Německa, Mistrovství světa jsme měli takhle, ale bohužel tam to finančně se BSK a tohle nedalo prostě z naší strany ukorigovat, a člověk už byl tak, jakoby zaseklý v tom růstu. Mm -hmm. A právě u nás už mě to nebavilo, tak nastala ta otázka co dál, kam půjdeme, nebo nepůjdem, nebo končíme, nebo tak. Bohužel okruhy v té době ty u nás nebyly úplně v rozkvětu, Pořád ale... Ty jsou, no. <laughs> ale tím, že já jsem i z Odvalmezu a prostě z toho kraje, kde je kolébka relí, tak prostě už mi to bylo tak jako blíž tomu srdci, jak když přišla ta definitivní otázka okruhy relí, tak jsem šel netka po relí je to asi i zajímavý, protože tak, takhle chápu to táta, že jo, tak ten, jsme se tady o tom bavili, že mm -hmm. nějak do, do S2000 vlastně, mm -hmm. že byl motorsportu, že mm -hmm. zažil ty nejúžasnější auta pro mě prostě jako ta Felice, Octavia, Kitka, co to je boží. A takže jako chápu, asi tam i jako tenhle trošku vliv, ale když se kouknu třeba na nějaký tvý vrstevníky, byste třeba trošku od sebe, že jo, Jáchym Galáš, nebo prostě kouřil Dušan, že jo, tak ty všichni šli jako na ty, na ty okruhy a ty seš takový jako Jednorožec trošku do té do tý relí, nebo máš tam ještě někoho takhle kolem sebe, kdo ví, že pokukuje? Tak jednorožec pokukuje určitě Tomáš Václavík, ten pokukuje. Ten, tam je ty... to taky asi daný, jasně. Ano, ano, ale já nevím, já jsem prostě šel jenom tou cestou, co mi bylo příjemnější, co mě víc zajímalo a takhle. Možná to bylo tím, že už tím okrovým závodem jsem byl i trošku unavený, mm -hmm. nebo takhle a ta relí byla něco nového pro Chtěl mě. Jsi do lesa prostě. Chtěl jsem do lesa přesně, <laughs> natáháno jedno s druhým, přece jenom letě těch 170 v tom lese je úplně něco jiného než na tom okruhu. Možná to bylo i trochu tímhle, ale největší ten impuls byl tomu fakt, že srdce mi to bylo blížší a víc mě to zajímalo než to okruhu. Hmm. V kterém okamžiku uh, mě ještě napadá jedna propojka, ale ona asi přišla pozděj. Uh, se tam do toho zamotal ještě Jarda Vančík? Tak Jarda, ten se do toho zamotal někde. 2, 8, po kartingu akademii, na... no, to tam to tady vyprávila ještě, ještě kačka. No, no, no ten ale... jako tam se zamotal dřív, než jsme se spolu zamotali my dva. Aha. V kárách to vím, že on vlastně tam přišel a jasně jméno Vančí Grelí jedno s druhým. Bylo to někde, kdy já jsem právě ještě byl furt v tom motokárovém tempu, že úplně jsme to spolu nesledovali, mhm. ale jako odvinění jsme se ználi a takhle. A právě někde 2018 na konci roku jsme společně, že pojedu v jeho barvách Mikuláše. Tak jsem měl Mikuláševi o barvách a ten další rok, že už teda to spolu nějak zkusíme tu spolupráci začít navazovat nějakou dlouhodobou a uvidíme, jak to bude fungovat. Bylo to přece jenom v kapu, nebylo to hnedka na nějaké profesionální úrovni, tak jsme to spolu začali. No, a loni už jsme spolu vymysleli R2, která byla už i u Jardy na dílně a tohle, ale to je R5. No, takže vlastně hmm. tam někde začala ta spolupráce, někde na konci toho roku 2018. Myslím si, ten celý rok jsme se spolu potkávali. byli jsme spolu na Kárách v Itálii a takhle že obecně jsme se i víc za ten rok poznali, že i já jsem jakoby cítil, že chci k němu spíš, a on i že nejsem nějaký ten člověk, který by mu byl proti srdci, že by si přešku. si vlastně to jako Ano, Přesně prostě. tak. Že by si mě <laughs> i vybral do toho, a když já jsem chtěla takhle, tak to všechno začalo. Hmm. Uh, jaký jsi byl, řeknu. Motokárový jezdec uh, ve vztahu k technice, přípravy na závody a všechny, všechny, všechny tyhle ty věci. Já byl člověk, který tohle hodně prožíval, nebo snažil jsem se furt pochopit, jak ty věci na těch kárách fungují. Proč se děje tohle, proč se děje tohle. A tu káru jsem si i doma připravoval, takže jsem si to zkoušel. Věděl jsem přesně vždycky, co ta kára má, kde má ty mezery nebo takhle, jakou má geometrii, to všechno jsem věděl. Do toho jsem se snažil právě i furt něco zkoušet právě, když se změní náboje, osy, stabilizátory a takhle. Takže mě furt zajímala tahle technická stránka těch věcí, že mě nebavilo jenom jezdit dokola. Jasně první ježdění po zimě bylo vždycky, že člověk měl ruce úplně vytřepané a nemohl. Ale potom každý ten trénink, i když ty časy nebyly nejrychlejší, tak prostě pořád zkoušet něco, co to dělá, aby když přišly ty podmínky a člověk věděl, jo, tak teď je prostě potřeba tam dát tohle a bude to fungovat. Hmm. Takže já jsem byl na to mluví ten techničtější typ, a to mám samozřejmě po tátovi. Hmm. Přece on je ten technický typ, takže ty geny tam budou, ale toto bylo pro mě takové... Hmm. Já se na to ptám schválně protože že uh, samozřejmě nejenom o tobě jsme měli z této líhně dlouhý diskuze, prostě třeba s Pepou Kališem že jo, a, a tak, a ten mě poval samozřejmě jsme spolu mluvili, tak říká, co, co říkáte na stříťu, že jo? a uh, ten mi to vyprávěl právě, že jo. Hmm. No jak střítěl vždycky, ten už měl volno a měl prázdniny nebo něco, tak najednou zazvonil ten telefon a hele Pepo, nepotřebuje s něčím pomoct. A já se na to právě ptám, protože mi to přijde jako strašně důležitý, asi těm kárám, ne, nebo, nebo obecně i v, i v tom motorsportu, nebo jak to cítíš potom tu znalost techniky jako ve využití uh, jako jezdec? Určitě, je to tak, jak o té znalosti, ale taky i o jakém si tom růstu a nějakému tomu respektu, že to není jenom přijít si s helmou, sednout si a jet, ale člověk si to auto musí nachystat, tu káru nachystat, porozumět tomu, něco si na tom zvládnout, udělat, když se něco pokazí, tak ať u toho člověk nestojí a teď neví co, neví co a jak. I do života si myslím, že tohle je správně, protože přece jenom tam toho stresu na kárách a v závodění je dost, takže člověk se naučí pracovat v nějakém tom presu a furt něco ale musí člověk znát tu techniku, a teď i při té rally, protože něco se stane, defekt, ohnuté rameno, řízení, něco, a člověk prostě musí být schopný si to na tom přejezdu opravit, nebo vyřešit něj nebo vymyslet nějaké řešení, které ho dotáhne, když tak aspoň prostě do servisu, hmm. kde už to ti kluci jsou schopní. A právě na to i s tím Jardou teď sázíme, že já jsem ten, co tam s klukama připravuje to auto na té dílně a poznává ty věci, jak to funguje, jak je to tam umíštěné, co kdy, kde já, když se stane tohle, bude potřeba vyměnit rameno, řízení nebo ohne se něco, disk jedno s druhým, prostě naučit si jak to funguje a to řešení k tomu, kdyby něco jsem v tom autě neměl, tak co mi může pomoct. Hmm. Takže určitě je to o tom znát tu techniku. Na to jsem se chtěl potom navázat, jestli se to přesunulo až k té R5, takže přesunulo. Přesunulo, přesunulo. Právě je to ještě těžké auto, velké auto a schytá těch nárazů mnohem víc než ta dvoukolka. Přece jenom ta na tu údržbu byla taková v úzovkách lehčí, ale toto auto je těžší, čtyřkolka. Do těch katů to jde mnohem víc, schytá to a jde to rychleji. Tak prostě. Tam se ten prusel může stát mnohem víc. Přece jenom hodně jde vidět, že to lidem uklouzne nebo něco, mm, já jsem mm. byl taky jeden z nich a přijde trefení patníků něco. A člověk prostě musí hnedka operativně to vyřešit, protože na tom přejezdu má krátký ten úsek, na to se dostane na tu další RZ, jinak dostane pentle a to a prostě musí jednat hnedka mm, mm. a ne volat technikovi, co mám, jak mám, kde mám nařadí v autě, co mám udělat a no, tohle. Jestli. To prostě člověk musí znát, musí vědět, kde to v tom autě je, po čem šáhnout a po čem jít hnedka. Mm. Pamatuješ si na ten první okamžik, kdy jsi sednul do toho reliového auta? Teď myslím i tu dvoukolku, třeba toho Adama? Určitě, určitě pamatuju si to. Bylo to v Biskupicích na letišti, auto sedni do toho, začni vklidu. já jsem do toho sedl a říkám, co to jako má být tady tohle, protože zkáze. kz to nejede. <laughs> zkáze to, že za dva a půl z nuly na sto, teď tohle ještě hrabalo, teď se to nemohlo roztočit, říkám, ty jo, co to jako je tady. Tak samozřejmě na tom letišti jsem z toho hnedka osahal jedno s druhým, říkám, to je docela nuda, jako co jsme si to vybrali v vozovkách? No, jenom, že pak to přišlo na tu úzkou rz a takhle. Říkám, to je docela šrumec. No, jak se to auto rozjede, že jo? Teď ještě ten kap moc nebrzdilo proti třeba té R2 mm. a obzvlášť proti tomu kz že jo, které má 170 kilo celé, tak to zastaví na místě. A z ničeho říkám, no, tak už to začíná být takové zajímavější a ten adrenalin v tom byl větší. No, mm. ale jinak ten prvotní pocit, říkám, to teď to nemá žádný výkon, co tam s tím budu dělat. Ale opak je pravdou. Mm. Jak jsi pracoval třeba s rozpisem nebo spolujezdec? A, a, tyhle ty věci, to je taková věc, která pro tebe tam musela být nová, že jo? Byla, byla, furt do toho někdo kecá, že jo, celý ten závod, ale tím, že jsme právě už z těch kár a tohle, tak člověk má nějaké povědomí o tom, že ta příprava se nesmí podcenit a naopak, že se mu potom čím víc do toho z začátku dá vrátí. Takže než já jsem vlastně věl na svůj první závod, tak předtím bylo půl roku, tři čtvrtě roku testování právě toho auta, trajva kapy a podobně, ježdění, psaní rozpisu, učení se toho rozpisu, kde by mohlo být vítáno? takové věci, které prostě na těch okruzích nebyly, tak tomu jsme se věnovali celý ten půl rok předtím a já, když mm -hmm. jsem vlastně naskakoval do prvního závodu, tak už jsem přesně uměl ovládat to auto. Nemůžu říct, že jsem ho znal na 100%, protože... Ale nebylo to to na hlavní, na co ano, se soustředil, aby vypínal ty uši, že jo? Přesně tak, mm -hmm. přesně tak, ale člověk už se by soustředil, co by si v tom rozpisu lehce upravil a taky už mi ten rozpis seděl a už to bylo jenom o takových detailních upravách a ne, že jednou pro mě bude dvojková zatáčka stejná jak pětková a takové. To Jasně. vůbec. Už to měl nějakou tu štávní kulturu a člověk už si to začal upravovat vlastně tomu svému obrazu, jak mu to sedí, ale začalo to všechno tou přípravou předtím, než jsem měl ten první závod. Mm. Takže vlastně na tom prvním závodě já jsem z toho nebyl nějak extra překvapený, tam už jsem se prostě nemohl věnovat Tomu ladění těch různých věcí. A někdo ti s tím pomáhal? Třeba s tím rozpisem nějaký zkušený jezdec, spolujezdec, nebo jak jste to dával dohromady, nebo jste to dávali dohromady s Ondrou akorát. No, já jsem se s Ondrou potkal až později. Já Aha. jsem se vlastně s Ondrou potkal, když on končil s Erikem, což je někde 2018, konec 2,18, něco takového. Tam jsme se poprvé potkali a nějak až 219 jsme navázali spolu na nějaký ten kontakt. Takže to bylo až později, ale předtím jsem právě tím, že jsem mě autopučené od Martina opatřila, tak on se znal hodně s Michalem Večerkou, takže jasný, ten, jasný. ten byl takový první ten, co mi říká tady prostě konec přes a takové ano, ty věci, které já jsem nebyl schopný, tak on už mi říkal, tady musíš tohle, tohle, potom to byl Martin Hlavatý a vlastně Honza Mikuli, který se mnou mhm. odjel potom i celou vlastně tu kapovou kariéru mhm. vozovka. Takže tyto tři mi za začátku vlastně pomáhali, a když jsme se, potkali s tím Ondrou, tak já už jsem byl vlastně v rozpisu už skoro hotový jo. a už Ondra jen do toho měl takové občas ty připomínky o těch zkušenějších mm. jezdců, co používali, že hele, tady toto prostě bude klouzat tenhle asfalt, jo, tady to auto musíš dát takhle, na to, to si dej pozor a jedno s druhým. Dělal si třeba podobnou přípravu potom jako i pře, při přesunu do té čtyřkolky? Protože tam musela přijít nějaká úprava toho rozpisu. Určitě, určitě snažil jsem se, byl jsem z toho roznervózní, to se přiznám, protože přece nemám takový zvláštní rozpis oproti ostatním, ale funguje mi to, co je hlavní, tak jsem z toho byl takový, protože z Kappa na R2 jsem si ho upravoval. Tak říkám, ty, to bude takové, a teď ještě skrz situaci, furt se ten start Odkládal, teď bude Valaška, nebude Valaška. Nemělo zase pro nás smysl testovat zbytečně, když by zase. No vlastně, když zase, nevíš, co bude. Ano, půl roku by se zase nezávodilo, tak by se to zbytečně všechno lámalo, přeskleno, na rychlo a pak nic. No jo, že pak už přišlo, jedeme, jedeme, a teď bylo 14 dní do závodu, a my jsme byli bez testu a bez čehokoliv. No. Takže to bylo na Kopřivnici 90 km první test. A tam už jsem si tak nějak říkal, jo, tak ten rozpis by mohl fungovat, ta Valaška bude motovat, se s tím pozná, protože na mě nebyl kladený žádný tlak, jak od Jardy, tak od sponzorů, od nikoho. Prostě jeď, jak ti to půjde a není potřeba nikam to hnát, když budeš desátý, začneme na desátém místě, budeme to zlepšovat. Jo, prostě tam, kde byly ty rezervy, to zlepšíme. Takže tomu jsme se snažili i věnovat celou tu valašku. Že vlastně do nastavení auta a takhle se téměř nešahalo. To jsme až teď říkám, hele, toto už je mi nepříjemné na tom autě, tak to vlastně se budeme věnovat až teď přečumavou. Mm -hmm. Takže až teprve teď se dostáváme do té přípravné fáze. A není potřeba to uspěchat, protože naopak z toho může být nějaký průser nebo Jasně. něco. Teď celý ten první rok s tou čtyřkolkou bude jenom o tom učení se a poznávání vlastně, co to závodění je, protože to auto funguje neskutečně. Hmm, hmm. Ono je technicky tak daleko proti autům, co jsem, byl, co jsem poznal, že člověk si myslí, že v tom autě může úplně všechno, hmm. ale on opak je pravdou, protože ta hranice je tak tenká od toho průsedu, že jednou člověk překročí a potom už te cesty zpátky není a hlavně je to potom i drahé. Hmm. Uh, ty jsi v tom autě poprvé seděl uh, v Bělý pod Bezdízem. Uhum. Je to tak. Uh, protože to bylo nějak chvilku uh, na tu na tu dobu jsme tady měl rozhovor s Kačkou trénovou no. a nakousli jsme to tady právě, že, že, se že že s tom svéz a já jsem pamatuju tenkrát, jsem se jí ptal, jak ti to chutnalo a, a ona říkala, že jako hrozně moc, jo? A já jsem si říkal, ty jo, stříte skýr, pětka a tohle a nechtěl jsem to jako nějak to, uh, co, co, byl ten pocit stejně takový, jak si pamatuješ uh, toho kapa v těch biskupicích, tak, tak co jsi zvodnes uh, s tý Já jsem do toho sedl a pro mě to bylo úplně první svezení se čtyřkou kol. I s osobákem jsem nikdy nela se čtyřkou kol a takhle, takže to bylo něco teď rozjíždění s tím autem bylo mnohem těžší, tak taková nervozita předtím. Teď jsem do toho sedl, byl jsem tu běrou třikrát a právě přišlo to, že když to auto všechno umí, to prostě musí všechno jít samo. No. Tak jsem zrychloval, zrychloval. Bohužel tam že ho jsem trefil asi jednou gumy a to už pro mě byl takový ten impuls, že je potřeba se vrátit o ten krok zpátky a učit se poznávat to auto a ne prostě tlačit to, když ještě ho neznám. No ale sednou do toho a to zrychlení toho turba, odkud to auto se všechno dokáže vytáhnout a zatáhnout si za tu ručku a ty čtyři kola mít v tom průhrabu během té zatáčky, to bylo úplně co neskutečného. Hmm. To bylo takový ten skok, jak když člověk šel vždycky z malé káry nebo z malé káry, z té větší káry ta Úplně to samé, to zrychlení jedno s druhým, teď člověk z toho měl úplnou radost a všechno. Takže tam už to bylo takové ty to, je úplně jiný svět pro mě. Hmm. Co se dělo od té doby mezi tím testem v té bílý až po ten start? tam to bylo složitější, protože já jsem si to v té běle zkusil, bylo to jenom tak, abych poznal, co to ta čtyřkolka je, takhle, ale furt jsem měl letos dvoukolku. Bylo to namyšlené tak, že ještě vydržím rok v tom Peugeotu, budu sbírat právě ty zkušenosti, proložíme to zahraničními starty právě, abych získal ty zkušenosti do té čtyřkolky. Takže za toto všechno i do časopisu Relí jsem dával rozhovor, říkám 2021 Peugeot R2, pokračujeme, nic se nemění. Nemže pak právě Škodovka vypsala dílerské programy, který Tej, udělali trošku zajímavější, že jo, než dřív. Ano, ano, přece v začátku to bylo jenom, že to bude fakt na pět posádek a nic hmm. víc k tomu, teď samozřejmě rozšířili to, ale to je jedno. A teď jako jsme začali, tě, to je docela zajímavé, uvidíme takhle. A teď by bylo, tak o to zkusíme zažádat a uvidíme, jestli něco tak jsme to zažádali. Narazili jste, předpokládám, na pana Skabu, který těch talentů už tam takhle uved nesčetně, když to tak řeknu. Přesně tak, tak jsme na to navázali. Pan Skaba, že do toho půjde s náma, takže vzniklo to spojení, přišla vlastně ta přihláška do toho a my jsme to dostali. A teď to bylo, no, takže my jsme to dostali, ale ještě před týdnem všechno chystání na R2 a na R2, teď to. Takže během 14 dnů jsme museli překopat celé plány vymyslet všechno, jak to bude fungovat, mechanici, přece jenom je to větší auto, bylo těch mechaniků potřeba víc a hlavně ty peníze na to, že jo, hmm. protože jsme se do toho vrhli, tak už do toho jdeme a pořádně. Takže vlastně u nás to bylo rozhodnutí 14 dnů, jsme překopali celý plán z dvoukolky na čtyřkolku a ta příprava probíhala spíš až na začátku letošního roku, než hmm. na konci toho loňského. Hmm. Tak to bylo, o to, o to je to takový všechno v tom světle, potom ještě ty valašky takový docela divoký, co? No, to rozhodně. Právě ještě tím, že jsme nic nemuseli a ono to takhle dopadlo, tak asi bude potřeba jezdit víc bez toho koukání na ty výsledky mm. a takhle. Jaký vliv nebo jak potom vnímáš? Uh, tu pozici uh, pana Vančíka v tom, uh, v, tom, v tom týmu. Samozřejmě je to jeho tým, že jo, všechno, mm -hmm. ale já jsem z té generace, který prostě jako slintal, když lítal se svojí Felici která prostě měla lepší motor než fabrika pomalu a jak, jak co, co do toho ti přináší jako pro tebe nejvíc? Diarda hrozně moc. Fakt já si myslím a Osobně asi bych nikde jinde než u Jardy už nejel, protože my spolu máme i ten vztah skrz ty a skrz to, jak to všechno funguje, tma, funguje, tak to máme nastavené tak dobře, že nikdo by mi neudělal takové podmínky, jak ten Jarda. A taky jsem vedle něho seděl, bylo to v té Bělé, v té R5, potom jsem vedle něho seděl ještě na setkání mistrů. Mm -hmm. A tam jsem právě seděl a říkám, to je, jak je možný, že toto to auto prostě tohle dokáže, protože já jsem jezdil zároveň tam s tím Peugeotem, teď jsem věděl, že tady to nedá, teď čtyřkolkou to šlo, říkám, já nemůžu být schopný se tomu Jardovi prostě ani vyrovnat, že to je prostě pan jezdec. No jo, jenomže on potom Jarda sedl do toho se mnou a říká, ty máš úplně jiný styl a proto ti to přijde, protože já měl ten uhlazený motokárový, Jasně. všechno potom tom předku, ale ten Jarda byl zvyklý z toho žigula a všechno mít to auto posazené potom zadku, a atraktivně to vypadalo hrozně moc, jenomže tím, že já mám úplně jiný styl, tak proto jsem si říkal, že to nejde, jenomže tím jiným stylem to jde, ale úplně jinak. Takže Jardu určitě já ho vnímám jako že takový vzor, protože to, co dokázal, to, co umí, a to, co pořád dokazuje, pomáhá mi, vždycky mi řekne, na to, to je potřeba si dát bacha, jde mi jako špion. Takže pořád ten vztah tam funguje i v těch kárách, i v té rally a je to něco takové prostě osobnost, někdo, kdo pro mě hodně znamená. Hmm. Uh, ono je to asi hrozně taky důležité, že to do sebe zapadne, jak jste říkal, že jste si sedli i lidsky, viď? že prostě to je stejně naladěný, že tak řeknu. Přesně tak, přesně tak. Celé to naše závodnění je právě postavené jenom o tom, že ty peníze, co se do toho dají, tak se prozávodí. Co od toho hodou, že Jarda na tom nevydělává, a to je asi i ta jeho přidaná hodnota k tomu celému projektu, protože auto mi tady může pronajmout u nás každý druhý, ale s tím, že na tom něco vydělává a to auto bude tak nějak připravené. Tím samozřejmě nikoho nezhazuju, ty auta jsou od lidí připravené špičkově a takhle, ale prostě u toho Jardy já můžu být u té přípravy toho auta. Vím, že to auto bude vždycky na 110 připravené a i ten výkon těch mechaniků a celého hmm. tomu týmu bude vždycky na 110 takže já mám v tom plnou podporu. A to samé se snažím tomu Jardovi vracet přes ty děti v těch kárách, hmm. že vlastně ty děti mají v těch kárách tu oporu ode mě. A to, co já jsem získával složitě, tak se jim snažím předat, ať oni na to nemusí přicházet složitě a posune to hmm. o ten krok dál. A ono je to asi logický, že jo? Tak gro businessu Jardy uh, je někde jinde než provozování týmu v rally. že jo? Přesně tak. A to i on se tím netají, že. Když skončím já jakoby z relí nebo odejdu, nebo něco takového, tak on už dál to prostě dělat nechce, protože hmm. Hmm. je to jenom o tom, že my to máme dobře nastavené a to je ten důvod, proč to tak celé dobře funguje. Hmm. Uh, ty už jsi několikrát omotal ještě tady kolem těch kár už v průběhu té relí. Popiš mi to propojení ještě na ty káry, protože samozřejmě s tím jadou, tím, že začaly jezdit jeho děti a tým a já nevím co, a teď už byl nějaký první test v Třinci, kde jsme tě taky viděli na nějakých fotkách mm -hmm, a věcech. Mm -hmm. Do jaký role se posunul tady? Tak tam jsem se posunul do té role, že právě jim jako mechanik ty káry na ty závody a takhle všechno na dílně. A na závod i do takové roli právě toho kouče, že co je potřeba zlepšit, na co je potřeba si dát pozor a takhle a předávání právě těch zkušeností, které Jarda mi předává v rally, tak já předávám v motokárách těm dětem. A není to lehký, že jo, protože s dětma to občas nejde, ale baví mě to, protože mají pevnou ruku nad sebou, nebo vlastně dvě pevné ruky, jak tatku, tak Jardu. A určitě i ty děti chcou se posouvat. Jasně, ne každý máme vždycky tu světlou chvilku, ale na nich ten posun je vidět a právě tím, že mají i ty geny a ta výchova, takže je to s nima takové jiné a zase je to taková, taková lepší, bych hmm. to řekl. Uh, seděl jsi taky v kázetku už teď, aspoň jsme se s tom 30. Seděl, seděl. Já vlastně u Pepi jsem skončil 2017, potom 2018 jsem tady jel, začínal tady projekt Kloxikard, kde jsem právě pro ně závodil ještě jeden rok jakoby navíc, to jsem skončil, to už bylo na půl z rally. tam jsme právě vyjeli podvozky a takhle, bohužel to ten další rok skončil tím, že jsem medkrok pro, prodal, mělo to být pro ně, pak jsem se z toho na nějakou dobu stáhl, ale začal jsem s těma jardovými dětmi a obzvlášť loni, když Kája přecházela do těch stovek, tak to bylo furt, to nebyla schopná pochopit, tak Jarda, no tak tady je druhá kára, sedí do toho a ukaží to. No, tak já jsem do toho sedl a rázem jsem mi ukázal, že prostě se to dá zjet o půl vteřiny rychleji a tak teda ona musela taky. A pro mě to bylo lepší v tom, jak na fyzičku, tak na stopu, na všechno, ale i snáze se mi to tím dětem vysvětlovalo, hmm. nebo obzvláště vysvětlovalo, že... Ukázaná platí. Přesně, jela za mnou, viděla to druhé kolo, už to takhle bylo. A největší posun byl v tom, že jsme spolu čtyřikrát testovali, furt to nešlo a ona za ten jeden víkend začala půl vteřiny za mnou a na to, co se mi to naučil, tak končila vteřinu přede mnou. Mm. A to byl takový ten, že to šlo tím správným směrem a posunul to jak tak to pomohlo mě ve stopě přes fyzičku a tohle právě i v přípravě na sezónu pro mě. Mm. Takže určitě. A sednu do toho kázet a i loni jsme to plánovali právě před Bělou, <kým> že do toho sednu, uděláme takový pěkný závod si pro nás, Dovezeme kamion, děti pojedou, já pojedu, bude to takový prostě sranda závod pro nás. Bohužel to mi my to, myslím, zrušili skrz právě tu pandemii, ale testovali jsme předtím a takhle. A určitě ty auta v rally se nedají srovnat tou fyzičkou z těch kár, protože ta no fyzika v těch kárách je prostě úplně na jiném levlu. Sednout do toho auta je o dost naší. Takže i ty káry v tomhle mají to plus, které přidají potom do toho auta. Hmm dá se něco jako z vnímání uh, ty motokáry, ty jízdy, nemyslím jako techniky, ale chování pod tím zadkem, <hý> když to tak řeknu, <hý> přenést do těch aut? Já si myslím, že dá, protože člověk se naučí v té káře takovou tu hranici, kde to auto už je na tom smyku a učí se poznávat právě jak ty gumy, kdy už to nepustí a takhle. I přece v tom autě těch... Jsou to jiné gumy, ale prostě má člověk už naučenou takovou tu hranici nebo jak to poznat a tomu v tom hodně pomůže. Právě tak je to i ta stopa, kterou člověk z těch kár Jasně. má prostě vypilovanou a někdo říká, že v tom autě nad tím musí přemýšlet nebo píše si na děti a takhle. A my prostě, jak mi to ten... Ty to spolujez, tam vidíš na mi to čte a my už se ty zatáčky v hlavě spojují a proto potřebuji vidět vždycky aspoň dvě až tři zatáčky dopředu, abych si tu linii dokázal spojit a přesně hmm. si se viděl, jak tam a pojedu. Takže to je to největší plus těch motokáral, Ta stopa a ta čistota potom. Co brzdy třeba? Brzdy, tam si myslím, že mi hodně pomohlo kázet to, protože tam to mělo i přední brzdy, takže člověk se tam naučil zacházet i s tím nabržděným vlastně, nebo nabržděnou károu na ten předek, Což je u auta vlastně to hlavní, že jo, navrzdí se ho na ten předek, takže tam mi v tom hodně pomohlo to kázet. To, a taky byly to většinou brzdy z velké rychlosti do malé. Mm -hmm. Takže o toto taky bylo snažší, že člověk už vlastně věděl zhruba, jakým způsobem na to má přijít a najít si tu hranici. S R5 teď 100% nejsem ještě na hranici toho, co to auto dokáže na těch brzdách, ale u Peugeotu už to takhle bylo, že sám jsem potom poznával, že už přesně vím, že tady to nepůjde, tady to půjde, tady to jde o metr dál a takhle. Mm. Takže. Je to určitě velké plus. Teď skočím k té valašce. Mm -hmm. jo. Já jsem, tak jak jsem to vnímal, možná řekneš, že to bylo jinak, jo. ale uh, mně to přišlo, že si do toho vles jako úplně v tu nejsprávnější dobu. Co se nějakého tlaku týče a tyhle těch věcí a vlastně takovýho jako Nechci říct nezájmu, ale vlastně jako jo, že jo, protože všichni řeší, že jo a kopecký a pojede tadyhle ve svém týmu a tohle a co ten pech a tadyhle co černý a co Mareš. A najednou prostě jako takhle tam <laughs> vykoukne, vykoukne ta hlava toho že jo, v té RPC. Jako bylo, bylo to takhle, že, že jsi vlastně tam přijel a, a nikdo jako se vlastně jako to moc neřešil, nebo, nebo jak, to, jak, jak jsi to cítil před tím závodem, třeba i v tom depu potom, mm -hmm. prostě v tom, v tom mm -hmm. servisu? Já si myslím, že hodně lidí čekalo, co bude. Přece jenom tři mladí jsme se setkali na té valašce, já, Adam Řezík a Erik Zeiss, Takže u nás a kolovali i na Facebooku a takhle, jak se povede mladí, kdo z nich a takhle. To jakože kolovalo určitě a myslím si, že na to bylo i hodně lidí zvědavých skrz tu dvoukolku, že tam občas ten odstup od těch ostatních šestek byl vysoký. Mm -hmm. Ale ten tlak nebyl naopak vůbec žádný. Kdybych jel s tou dvoukolkou, tak už by se to po mně chtělo. Mm, Přece jenom mm. loni jsme byli mistři, tak letos už by se to chtělo a bylo by to takové, co se děje, kdyby náhodou jeli druzí. Přišla tady ta éra těch turbových dvoukolek, Jasně. takže bylo by to v tomhle složitější. Ale my jsme přijeli na Valašku s tím, že od Jardy jsem věděl, od pana Skaby, od všech, od autocentrály, od všech jsem věděl, že já vlastně nic nemusím, že já jsem tady jenom proto, Abych se svezl v úvozovkách a učil se s tím autem. Takže na ten výsledek tam vůbec nebyl kladený trak. Právě proto bylo i to, ty ten mobil nevezmeš do ruky během těch závodů, Jasně. abys nevěděl ty výsledky. Pojedeš prostě, jak se cítíš. Ať je to málo nebo moc, to je úplně jedno. Prostě pojedeš si to svoje a tak to bude. Takže ten tlak tam nebyl vůbec žádný a dlouho jsem se v servise necítil tak jako příjemně, že člověk prostě přišel a, a víc si to užíval, že to nebylo ve stresu, jaké kola, hmm. zaprší, nezaprší, tyho, abych vzal dobře tohle, co tamto, to ne, prostě všechno v pohodě, hmm. úplně nádhera. Myslíš se, nebo nemáš trošku strach z toho, že se to před tou šumavou změní? On se to asi nezmění v tom týmu, že jo? Ne, v týmu se to nezmění a když budu desátý, nic se nestane. Jasně. Je to pro mě první rok, byla to pro mě ta Valaška domácí soutěž, to se musí jakože říct v potaz. Ale když budu na Šumavě desátý, vůbec nic se nestane, protože my jsme si dali jakoby ten cíl, že bychom chtěli do té první pětky stabilně nakouknout až na konci roku. Takže jestli já zajedu Šumavu 8. desátý, hmm, něco hmm. takového, vůbec nic se nestane. Zase jsou to pro mě ty najeté kilometry s tím autem, kdy já ho poznám na jiných soutěžích, nikdy jsem tu Šumavu ještě k tomu nejel, takže Jasně. já vlastně ani nevím, jak ty rz -ty tam v tom okolí vůbec vypadají, ale je to jenom o těch, ne, těch kilometrech a poznávat si to auto pod sebe, aby právě člověk na konci roku už byl schopný si říct, co mu jak to potřebuje nastavit a takhle. A na ten příští rok, kdy už bych bychom chtěli nakoupnout na tu bednu stabilně, tak aby už člověk věděl a prostě měl to tempo naučené. Ale když budu na té šumavě desátý, nic se nestane. To je super. Mně se tohle to hrozně líbí. Já <laughs> jsem jako... Já musím říct, že jsem, že jsem před tou Valaškou uh, takhle koukal ty startovky, že jo, a... a vždycky tak nějak mě tam jako nějaký lidi prostě zajímá. Já jsem odkojený z těch dvoukolek, takže prostě já koukám po těch dvoukolkách, ty mě ale tak nějak prostě ty poslední roky uh, mě úplně nějak jako nebrali, když to tak řeknu a uh, když jsem tě tam s, tou R5 viděl, tak jsem si říkal, ty hele, tohle to, jako, jako vůbec jsem to nebral tak, že by mě to nějak, jako já jsem říkal, no, jak to, prostě nějak to, ale viděl jsem právě proto, že jsem znal tu tvoji historii z Kár a z toho, a tak jsem říkal, hele, to bude dobrý, jako. A pak, když jsem ve čtvrtek předtím nějak mluvil s klukama, ptal jsem se, co RZ a oni mi říkali, že ta první RZ -ta je po rychlá prostě hmm. a tohle. Já říkám, hele ty vole, to, to bude, to, bude, přesně ta RZ -ta. a ono to tak bylo, že vlastně bylo, jo, vlastně asi. bylo, bylo, ale to bylo úplně... A... My jsme dojeli tu RZ -tu a teď potkáváme kluky napřed, do všichni jako, že super, ideální a takhle. Říkám, tak asi... Vy jste měli se... zakázaný ten telefon, Ano, říkám, jo? tak asi se mi povedlo nějak, prostě zajet to slušně, protože my jsme byli s Jardou na dílně a Jarda ještě mi před závodem, myslím, to byla, bylo úterý, středa, něco takového. Říká, jak se typuješ na Valašku? Říkám, ty ho, já vůbec nevím. Tak nějaký typ, tak ho jsem pošli, říkám, tak osm. <laughs> Proč 8? Říkám, tak osmé místo to by nemusela být asi úplná ostuda, ne? Myslím si, že jakože bodově to je dobrý a na to učení se to nebude žádné vysoké tempo kolem toho osmého místa a tak. A on je jako osmé a říkám, ale jakože v celkovém osmé, jakože s Gryazinem a s těma všema, no tak ty, kdyby to bylo to osmé, tak to smeknu a prostě to si zasloužíš, jakože ten respekt opravdu, no a konec toho bylo, že jo, to čtvrté a třetí ale říkám, osmé to bylo jako ideální, jenomže všechno se to sešlo právě takhle samo, tím, že už jsme začali na třetím místě, hmm. pak sice přišla chyba na té lešné jednu s druhým, ale naopak tu neděli to pro mě bylo i sto a jedna v učení se s tím autem. Že v tu sobotu já jsem z toho byl takový, že jsem nevěděl, co to toho auta čekat, tam jsem dobrzdil brzo, tam ono, tam jsem, prostě jsem ještě nevěděl ale v tu neděli, když jsem do toho nastupoval, tak už jsem přesně věděl, že na no, tady mi to klouzne, tady mi to neklouzne, tady mm. musím je takhle a takhle, takže i proto Vždyť jsem to... střebal tu sobotu. Právě, takže v tu neděli už jsem z toho těžil, co jsem s tím autem najel, to, co jsem neměl před tou sezónou a proto nám i ta neděla, si myslím, vyšla tak dobře, přece ta běžstříčka to byl druhý čas a potom stejný s Erikem, třetí, mm. takže ta nám vyšla úplně skvěle, naopak ta poličná byla pro mě zase úplně jiné kafe, tím, že já jsem nebyl zvyklý na takové RZ -ty vůbec, takže te se měl takový, jako říkám. Tam, tam, mělo, tam měla všechno ta RZ, -ta, že jo? Tam měla všechno, v úzkém, <laughs> natáháno, ještě tam bylo vlhko, neskutečně to klouzalo, tak jsem odstartoval ten první průjezd, mi to asi dvakrát klouzlo, říkám, a tady končím, tady jako prostě já to potřebuju dojet tu soutěž, a radši tady nechám těch 15 vteřin, protože mi nešlo ten výsledek. Mm. Říkám, nechám to tady těch 15 vteřin a uvidíme pak jsme dojeli do servisu a Jarda mi říkal, no to není zas tak blbé, ale prosím tě, ty si ten mobil na ten poslední průjezd vem a kdyby bylo potřeba někde zvolnit nebo zatáhnout, tak když už tady jsme, tak by to asi bylo dobré udržet. <laughs> tak říkám, no tak jo, tak ještě ta Juřinka potom klapla, říkám, takže super, věděl jsem, že zase na poličné dostanu, ale už jsem se i do toho snažil zase na té ložce to víc poznávat, co to auto si k němu můžu dovolit a takhle, takže nakonec ani ten čas tam nebyl špatný, no. A pak přišla ta bystřička a tam já jsem udělal vždycky tolik chyb, ale prostě mi to šlo nějak samo, nebo prostě všechno se to sešlo a ten čas tam vždycky spadl sám. Hmm. Takže to bylo úplně paráda. Jsi říkal, že přišla chybka na té lešní, na té druhé rzetě, co se hmm. tam stalo? Jsi tam tady říkal před natáčením, že tam taky nebylo daleko asi od průšvihu, Nebylo, nebylo, byla to úplně moje chyba. Měl tam víc lidí ten problém, protože bylo to tak jakoby hnusně za horizontem vpravo na úzkém, na bahně a byla tam skála po, na kraji. Jenomže tím, jak několik aut před nám asi dovolilo víc té skále, tak by natahali právě těch nečistot, tak člověk už to potom musí dávat dál a dál, aby mu to neklouzlo. No. A i přesto, že já jsem o té skále věděl a všechno, tak jsem si myslel, že to místo tam je, a ono tam nebylo. No. Takže jsme to trefili přímo pravým předním kolem posalo nás to rovněž, že jsme tam přeskočili nějakou příkopu a několik hrbolů, nic se naštěstí nestalo, výjima toho disku, který tam prostě se zničil, byl to pomalý defekt, ale dojeli jsme to, ale ještě jsme stěli dojet dvě auta před náma, kteří vlastně taky trefili tu skálu, ale ty ten defekt měli hnedka na místě. Takže to bylo takové štěstí a i takový zdvižený prst pro mě, že je potřeba ubrat a vrátit se o krok zpátky. Hmm. Co tě čeká teď do, do té šumavy? Tak určitě plánujeme ještě nějaký test, tím, že jsme to nenatostali tolik před tou valaškou, tak bychom se chtěli svést někde právě na RZ jako je Poličná, na něčem takovém, co vlastně je mi neznáme, na těch širokých mi to šlo, to šlo vidět, tak je potřeba se to naučit ještě v tom úzkém, aby tam prostě ten rozdíl nebyl tak markantní. A do toho ještě proložíme asi kárama, že půjdeme testovat s dětma, možná se svezu, možná ne, to ještě nevím, ale to jakože taky k tomu proložíme. Mm. Co, co nový spolujezdec tak, v autě? Tak Dany, je, je fajn, to mlad, mladý kluk, že jo? On, on, vždycky, nebo tak, jak ho registru, protože taky má kolem sebe, že jo, lidi motorsportí, jak to mám říct, ale vždycky potom spolu s toužil, že jo, dělal pro to dost docela, ale nikdy jsem ho nezažil jako takhle, ještě jsem s, ním, s nikým o tom nemluvil, když ho, koho doho měl v autě. Tak Danion je srdcař, na něm to vidět, že on se chtěl do toho auta dostat a dostal se do něho a rozhodně se toho místa nechce zdát, dělá proto všechno, zlepšuje se, ano, je to sice neskušený spolujezdec oproti Ondrovi, kde Ondra má přes 100 startů, Daný měl před letošní sezónou, myslím 7 nebo 8, je dokonce o dva dny ještě mladší jak já, takže úplné dvě ucha v autě, ale snaží se, zlepšuje se, vždycky, když má nějakou chybku, tak prostě na ní zamaká zlepš... a prostě ještě se snaží přidat nějakou hodnotu k tomu celému, ale není to tak, že by to bylo, že by si z něho trhal vlasy nebo něco takového vůbec. Na to, jak, kolik má odjeto a jak je mladý, tak je zkušený, pohodový, klidný, dokáže udržet ten klid v tom autě, který je hodně potřeba. Hmm. Takže i v tom je to jeho plus, že nedělá žádné zbytečné stresy a takhle. A tím, že je mladý, tak jsme i, si, i sobě víc blíž lidsky. Koukáte po stejných holkách Přesně tak, koukáme po stejných holkách. Ale i s tím Ondrou to bylo v tomhle dobře nastavené, ale když jsem třeba předtím s tím Honzou, tak ten věkový rozdíl už tam přece jenom byl 20 let nebo tak nějak. A už to bylo, že to byl skoro jak táta, nebo něco hmm, takového hmm. ten generační rozdíl, když to takhle ty vtípky v autě je úplně v pohodě. Jasně, jasně, to je hrozně důležitý taky asi. No. Ano. Uh, napadá mě, uh, že to je možná trošku takový jako iluzorní, ale uh, přijde no, přišla třeba nějaká jako odezva ze škodovky, třeba jako potom po té Valašce nebo něco takového. Jako, nebo a ne, jako Nemyslím třeba napřímo, mm -hmm. protože oni nevolají, že jo, mm -hmm. ale, mm -hmm. ale víš, jako něco prostě. Tak určitě, on, pan Skaba nám to přeposílal, tu zprávu od pana Hrabánka už vlastně v neděli odpoledne, večer, když se to dojelo, že je to neskutečný výsledek a že si to hodně cení. Takže i z té jejich strany, že to vlastně sledují a pochválí, když ten výsledek tam je, tak je to takové jako zahřátí u toho srdíčka. Byť je to samozřejmě zatím jeden dělčí výsledek, ale Jasně. i ta odezva od nich tam byla a ukazuje to, to že to děláme tím správným směrem. a. To je super. Tak budeme doufat, že si pan Hrabánek, pokud třeba poslouchá i náš podcast, takže si připích Špendlíčkem na nástěnku tak. tady dominika třeba. Tak můžu to jenom doufat. Přece jenom ta tovární sedačka by byla úplně to nejlepší, co by mě mohlo potkat. Máš ještě čas dělat něco jiného, jako mimo závody, když když prostě uh, věnuješ se přípravě nebo jsi UR5, jsi uh, ukár, uh, máš máš čas ještě někde se zrelaxovat, nebo tohle to je vlastně pro tebe ten relax? On je tohle pro mě ten relax. Přece jenom paralí, to je pro mě to prioritní a ty káry jsou pro mě ten relax. cice člověk tam má toho stresu úplně stejně, ale je to něco, co ho naplňuje a vnímá to tak jakoby jinak než to svoje závodění a je tam s lidí, která prostě je fajn a toto je pro toho člověka ten relax. A je to prostě takový už ten životní styl, bych řekl, že člověk už je prostě na tohle zvyklý a nechce to z toho jenom tak vystoupit nebo měnit to. Jasně od čas od času je potřeba zpomalit a odpočinout si nebo takhle ale na nějaké větší odpočívání jsem furt mladý, takže teď je prostě potřeba se do toho hrnout a dokud snažit jsi se... v tom krouťáku. Ano, a snažit <laughs> se to tlačit dál, dokud ještě můžu něco někde dokázat. Hmm. Když se koukneš třeba za pět let dopředu, tak uh, co by bylo takový cíl Dominika Stříteskýho? Jo, za pět let, to je moc daleko, si myslím. Já mám ty sny takové, že nemám dané časově, ale spíš kam bych se chtěl podívat. Mm -hmm. A určitě bych se chtěl podívat do Evropy právě s tou velkou R5, protože ti kluci tam jedou ještě rychleji, než se jede u nás a to by, byť tam asi dostanu zpráskáno, ale... Je to, je to to, co všichni ty velký závodníci říkají, prostě ta konkurence dělá ten výkon, že jo? Právě, právě. Ale bylo by to takové něco, že člověk by viděl, kam až se dá jít a vlastně to by mu otevřelo ty hranice hmm. zase toho posunu dopředu a kam až to auto je schopný dotlačit a sebe dotlačit. A takže to je takový ten cíl. Svět je asi pro nás všechny takový něco nepředstavitelného. To je úplně takový ten nejvyšší. Ano, ten nejvyšší snový ten, ale ta Evropa, do ní by se chtěla si podívat. Hmm. No tak já musím budu držet palce, aby to všechno dopadlo. Myslím si, že nás je hodně, který, který se trošku teď se rozmělní, doufám, ta fanouškovská základna, přesunou se takhle od těch uh, kopeckých pechů a trošku se v tom udělá nějaký vír, to by bylo potřeba asi určitě. Tak určitě, bohužel jezdí se bez diváků teď. Na druhou stranu je to smutné, ale můžeme aspoň závodit. A hmm. to je asi to hlavní, protože člověk má nějaké plnění se sponzorama a takhle. A je, je... To, je to furt prostě sport, že jo? Atletika ano. se taky nezastavila, když tam nemůžou být diváci, prostě je to jako, když se chodí do práce, tak se prostě i závodí, no. takže... Přesně tak. A pro hodně lidí je to i práce, tak. takže o, o to víc by se mělo jakože na toto dbát, aby se prostě závodilo. A i ti lidi kolem těch tratí, když se vydá teda doporučení a zákaz, aby nikam nechodili, tak sáhnout si do toho svědomí a sledovat to radši z té televize, aby se ta situace zlepšila a tím dřív mohli být oni zpátky u těch pásek. Protože jasně fanoušci jsou něco, co prostě je něco, když člověk přijde do toho fanouškovské zóny a vidí tam ty tělí, je to něco neskutečného, teď je to takové smutné, ale díky bohu za to, že můžeme aspoň závodit v hmm. dnešní době. Super. Dominiku, moc krát děkuju, že jsi přišel. Bylo to hrozně fajn. Já děkuju. Pozvání. A vysledujte podcast Automoto Světa Eliáše, poslouchejte ve všech podcastových aplikacích uh, na YouTube kanále Autokul.cz. 100% tenhle ten díl se určitě uh, podaří dostat na uh, www.evrc.cz, kterým těmto moc krát děkuju a, a určitě je taky čtěte. Takže uh, ještě jednou díky a další čtvrtek. Naschlednou.